Jaké jsou vaše Vánoce, milé ženy? Ty moje jsou oproti jiným lidem lehce netradiční. S mým řeckým mužem je trávíme tady na Moravě, no a přijede i můj bývalý muž s jeho ženou, s jeho rodinou a všechny naše společné děti. Takže je nás opravdu hodně a to mě hodně baví. Můj nejstarší syn, který už žije v Praze, mi letos zavolal asi 2 měsíce před Vánoci a říká mi, hele mami, pojďme tyto Vánoce letos pojmout úplně jinak. Jasně, dárky budou, ale nepřehánějme to s nimi. Pojďme Vánoce letošní prožít víc jako rodina. Pojďme se víc radovat z toho, že jsme spolu. Vykašleme se na jakoukoliv honičku, šílený úklidy a nekonečné množství dárků. Mně se jeho návrh moc líbil a o to víc jsem si užila a prožila přicházející Vánoce. Každý moment, kdy jednotliví členové rodiny se scházeli, tady přijížděli různě zdaleka a stále ještě přijíždějí. A obrovská vděčnost za to, že jsme rodina, že se máme rádi a že máme jeden druhého. Vždyť na čem víc v našem životě záleží. A já vám přeju, děvčata, krásné Vánoce. Užívejte si tento příjemný den s těmi, na kom vám skutečně záleží.